Bonjour Tatler, Guido Turner, Zuzana Kolářová, manažerka Turner. A dovolte mi prosím pogratulovat a vyhlásit finalistu letošního ročníku Most Open by Moneta Money Bank z Rakouska, Maximilian Neuchrist. Vítězem letošního ročníku Most Open by Moneta Money Bank z České republiky Andrew Paulson. Svoji přátelé, děkujeme vám za vaši přízeň a budeme se těšit na další ročník Most Open na Moneta Money Bank.